Jo, já jsem vám to ještě neřekla. Dostala jsem od Honzy magnetofon k spalničkám. Zapomněl, že mám narozeniny, tak jsme se rozešli a potom zjistil, že mám spalničky, tak mi k něm přišel blahopřát a přinesl mi magnetofon. Magnetofon je ohromná věc. Stačí zmačknout tlačítko a spalničky jsou pryč. Plavu si, ani nevím jak, vždyť nemám prsa, nemám znak. Mám jen hlavu plnou ideálů. A mám rád vodu zelenou a pletu si jí s ozvěnou. Narážejí obě na stejnou skálu. Mám vodu rád a proto si na její chlad tu zvykám. Tak, jak se na tom dává baterka? Hele, už se na to přišel. Voda nebo ne? Ne, tam je to dobrý. Docela, ty vole. Tohle boty, necháme došít. Tohle to je taky můj. Tak boty taky asi jsou v pohodě, to je taky v pohodě. Jo. To je můj ručník. Drž to. Dostala tu vodu. Já to byl. Aby nebyla voda tady. A snad by neměla být, ne? To máme, bo jak se tomu říká. Ale tady máme ručník, kde můžeme od toho. Já myslím, že to je jedno. Není, drž to. Očka, co já si dám pod hlavu? Dobře, no. Dobrý. Se renovuje i za bouřky a začne... Za každých podmínek. Správný sběratel nezná překážky. Tak musíš tady okomentovat, co tady máme za přístroj taky. Tak ještě. Máme tady přístroj Tesla Sonet. Aby si začátečníci nemysleli, tak to není Sonet 2, ale je to pouze Sonet. A tadyhle, tento má výrobní číslo něco přes 500. Tak raději to nasvítí. Je to hodně první měli. Sonet. Takže tohle to měli asi ze začátku ti bohatší lidé 500, doma. 24, to nebylo pro všechny ještě ze začátku. Máme k němu tady do dokonce i no, krásný mikrofon původní. Lukáš, ale má kovovej ten, má kovovej. To nechci, jo, to jo, taky jo, není pěkná věc. To taky je poznat, že to fakt měl někdo jakoby na úrovni životní. Radíme sviť. Protože je to magnetofon kličky za korové. A jste na tom pásku. Když před rokem umřela. No právě, vystračen. Právě, to vidíte. Je to rok před rokem zemřela, takže z její pozůstalosti to vyhodili. A do toho bazaru to dali. A zde jsou vzácné nahrávky z prvních let její kariéry, které nikde jinde nejsou. A písničky, co se nestěly vysílat. Tak, ještě. tak, přesně. No, to je ta 751. písnička. A ta první, 770. písnička je tady nahraná. Na rychlosti posliňte 9, to pořádně, to ještě nemá. Ano, takže to bude ve vysoké kvalitě. Jo, jo, jo. Takže my to prodáme a hodně na tom zarobíme. To je vysílatelná kvalita. Takže rovnou vysíláme do rozhlasu. Na Country Radio, Budějící. Správně, 954 kHz. A jak bys to ještě popsal, tenhle ten přístroj, jako, co jsou tam ty odlišnosti? Tak tady máme proti klasickému Sonetu Duo, tak nám tady chybí rychlost 4 a 9 a pak nám tady chybí přepínání RGM, radio, gramofon, magnetofon nebo mikrofon, teda správně řečeno. A pak dole ve skřínce, tadyhle tady nám chybí ještě jeden šroubeček. Tadyhle, když si toto, tak tadyhle máme místo přepínání RGM, tady máme jenom přepínání na magnetofon a na rozhlas. Na mikrofon a na rozhlas, takže takhle. To je mošizený o ten jeden čudlík. A Hana Zagorová už a další zajímavostí je, že Sonet
Duo se prodával souběžně se Sonetem a za stejnou cenu, takže Soneta čistýho nikdo nechtěl, protože to nemělo tu rychlost 4. Tak tenhle se asi neprodával, ne? Ještě nebo to asi právě když přišel Sonet, tohle je rok 59 a Sonet Duo je taky 59. Tak když přišel Sonet Duo, tak se tohle doprodávalo za stejnou cenu, protože ten vývoj a náklady na to byly tak drahý. Takže se to vyplatilo prodávat stejně i s tím Sonetem. No ale když je to jeden z prvních, nechtěl. Tak to asi se ještě nebyl to Sonet Duo na trhu, ne? No to asi ne, A jak bys si zhodnotil zachoval z tohoto přístroje po... Po dešti, po umytí. Po umytí. Zrenovovaný. Si myslím, že ten přístroj úplně prokouknul a že až takhle na tenhle drobný šrám je to jak před 60 lety stav, takže hodnotím tak 9,5 z 10. A jak by to Radim politicky zhodnotil na závěr? To radši ne. Je to velice pěkný přístroj. Vyrábený za socializmu, protože za socializmu se vyrábený samé krásné přístroje. Člověk by řekl, že se utopí, ale kde pak?